Takže ahoj lidi, pojďte si se mnou udělat ranní rutinu, kterou jsem vám slíbila včera. Tak, tohle je můj dnešní outfit, takže tak, a pojďme si to udělat. Tady mám tu ranní rutinu, jestli si vzpomínáte. A myslím si, že to je geniální. A tak si myslím, že můžeme jít na další věc. Teď zubní pasta jsem si vylosovala, a pak už nebudu losovat, nevím proč, jsem nechtěla. Tak. To je aloe vera pasta, zubní pasta, protože to je nejlepší. Chvilku počkejte a teď zase počkejte, protože si jdu vypláchnout pusu, jinak nikam nemůžu jít. Tak. Jo. Už nejsem v koupelně dost, ale natáčím v koupelně dost. Ale nevím proč, prostě mě to baví. Že tak. Teď chvilku musíte počkat, protože já si potřebuju vypláchnout pusu. No. Teď si položíme kartáček. Už ne do šuplíku, protože to budu muset uklízet. Tak jdeme na deodorant. To je lepší asi. Teď si dáme tady masku na obličej. Takže tak, chvilku počkejte. Mám ji na sobě. Jo, tahle vlasy dělám skoro pořád, ale to nevadí. Chvilku zase počkejte. Mám to už sundaný. Chvilku počkejte. Drasinka, oh yeah, drasinka je potřeba, ju. A teď třpytky. A ty budu mít na rukou.